Fraktální ký! No tak, pospěšte! Pozor! Ha? Hezky, Gloububu, už to tu pěkně vřelo. Vřelo? Detekovaná chyba. Aktuální teplota je totiž příjemných 15 stupňů Celsia. Na co jsi myslela? Times Square je nejrušnějším místem ve městě. Já vím, omlouvám se. Celá ta věc s Marlowem mě rozhodila. Přiznáváš, že mezi vámi něco je? To ne, ale viděla jsem ho teď s tou kyticí. Proč ji sebral? Tuhle záhadu vyřešíme potom. Teď ho musíš dostat z hlavy. Potřebujeme tě. Teď je hlavní přízrak. 4600, přízrak se blíží. Tak jo, jdeme lovit žraloky. Ne! To je ono! Žraloci mají velmi vyvinutý čich. Tenhle duch nesnese příjemné vůně. Gloububu, zabav žraloka! Vy ostatní najděte příjemné vůně. Odvedu Marlowa do bezpečí. Mist! Neříkala jsi, že je naše mise hlavní? Vidíš, vždyť to říkám, je do něj blázen. A víš, že to tvoje šeptání slyším přes vysílačku, že jo? Běž odsud, mladý muži, z téhle oblasti bude válečná zóna. Já vím, ale moje máma má narozeniny. Rád bych i tu kytici donesl do kanceláře. Je to odsud blízko. Ta kytice je pro tvoji mámu? No jo, proč? Je na tom něco špatně? Ne, vůbec ne. Jsi bezvaborec. Běž tudy a budeš v bezpečí. A kde teď najdu velkou kytici? Nenašel jsem nic, čím bychom rozhodili jeho čich. Já taky ne, ale našel jsem zmrzlinu. Chceš taky? Teď fakt není vhodná doba. Detekovaná chyba. Ahoj, ty prošlý suše! Hele, segra, hodila by se mi teď pomoct. Hromadné objednávky mají dodání zdarma. Objednávky čeho? Já!